Máro, co když je Země opravdu plocha? Lidi, tak to vypadá, že se nám plochozemec pokusí ukázat, že Země je opravdu plochá. Tak uvidíme, jestli se mu to podaří. Bez srandy, dneska uvidíte spoustu důkazů o tom, že Země je údajně plochá. Lidi si myslí, že vlastně jako někdo obeplul svět a tím garantujeme, že ten svět je kulatý a používá se to v mainstreamu a jako malí děti jsme to byli učeni, že jsme ten svět obepluli prostě a tím jsme dokázali, že je kulatý. A to je právě už jenom tady vidíte, jak je to jako úmyslně vlastně jako to misinterpretovaný, protože ty můžeš oběhnout svůj dvůr dokola a tvůj barák nebude kulatý a to je to, co se děje tady. Navíc jsme si pro něj připravili 2 tajné úkoly, které se dozvíte během videa. Tak jo, máme tady podcast s plochozemcem. Důležité na začátek říct, že tady nejsme dneska proto, aby jsme se pustili do nějaké brutální argumentace, protože samozřejmě si v tom roky určitě, aspoň podle toho, co jsme si o tebe zjistili, takže by to asi nebyl úplně fair souboj, ale spíš nás bude zajímat, jaké ty tvoje teorie jsou, jak nad tím přemýšlíš, trošku to dneska rozklíčovat. Já se těším, já jsem jako s tím počal, že to bude přátelská jako debata s někým, kdo má prostě trošku šílený pohled na svět, no. S tím v pohodě. A zároveň je třeba říct, že my nemáme přesvědčení jako ty, že žijeme v tom klasickém přesvědčení asi co 99,9% lidí, takže jdeme tu jako trošku i do toho kontru toho přesvědčení, ale nejdeme, jak říkal Johnny, nechceme se navzájem přesvědčovat. My jsme zvídaví, chceme zjistit, jak to vnímáš, co tam tě přesvědčilo a tak dále. Zkus nám vysvětlit, v co přesně věříš. Dobře, tak pokud se budeme bavit, vlastně asi vás zajímá moje představa toho, kde žijeme, nebo jako takhle, tak ta se jako v průběhu toho docela vlastně měnila, ale ten úvod tak jsem měl vlastně stejný úplně jako my všichni, takže jsem vlastně věřil, že jsme se vyvinuli z opic, že tady je nějaká evoluce, že je jako na 100% potvrzená, že to je jistota, že naše Země obíhá kolem Slunce, že se to prostě točí tím nekonečným vesmírem a tohle byla moje výchozí pozice a nikdy jsem ji prostě nespochybňoval, neměl jsem jediný důvod, takže jsem prostě fungoval v té pozici na 100%, sledoval jsem ty úspěchy, které jsme dokázali a žil jsem i třeba v tom, prostě, že jsme přistáli na Měsíci a nikdy jsem to jako mě to nenapadlo vlastně jako zpochybňovat. Promiň, v co přesně věříš teda? Teď aktuálně věřím v to, že žijeme na geocentrické topografické rovině, takže že naše Země má naprosto unikátní postavení, že je jediná svého druhu, že se netočí jakýmací v nekonečném vesmíru, ale že naopak ten kosmos tak je lokální, je mnohem blížší, než se zdá a točí se kolem nás, protože kdykoliv se podíváme na nebesa, tak v obou dvou modelech to vypadá, že jsme uprostřed a nehybní. Akorát ve vašem nebo v heliocentrickém modelu tak se říká, že to je iluze, že to, protože ten vesmír se stále rozpíná všemi směry a vy vlastně jakoby z každého bodu vypadá, že jste uprostřed. V jednom modelu je to iluze, v našem modelu říkáme ne, to je naše realita, protože ten kosmos je mnohem lokálnější, my jsme to jediný místo na světě a nad náma se točí vlastně všechen ten, jak vnímáme fyzický vesmír, tak ten se točí nad náma. Takže já vnímám to, že to, kde žijeme, má unikátní postavení, že to je jediný svého druhu, že vlastně to, co vy vnímáte, že se od toho můžete vznést, že se od toho můžete vzdálit a podívat se na to fyzicky, že to můžete definovat ten tvar, tak tohle já nevěřím. Já jsem si na 100% tohle tom si myslím jistý, že ta Země je unikátní, že je jediná svého druhu, že se rozpíná, že to omezení my nevíme, že jsou tady určitý limity, jsou tady prostě určitý zákazy pro nás jako pro běžní občany, to je realita, takže my nevíme, jestli to je nekonečný nebo není, to už já na to objektivní jakoby nějaký důkaz nemám. Já tě zastavím jenom, kdybys to měl popsat fakt 6letému dítěti, jakoby jak to vizuálně vypadá, to na čem žije, protože samozřejmě zabíháš trošku do odbornějších pojmů. Jasně, tak si představte, že to co je za mnou, tak je azimutální ekvidistantní projekce. No tak to jsi mi nasypal další pojmy, vole. Jak 6letému dítěti. To byl blbej start, trošku jako. Představ si, že máš tu kouli a takhle ji splácneš jako na placku. A teďka ta placka, tak severní pól, co ty vnímáš na ten vrcholek té koule, tak ten se, jak to splácneš, tak ten zůstane uprostřed. Ten spodek, tak se vlastně jako takhle roztáhne jako do těch okrajů, do těch stran a vlastně ti vznikne taková, řekněme, klidně miska, do který naleješ vodu a to, co jsou jako to, co ty vnímáš jako kontinenty, tak to jsou vyvýšeniny v té misce. To jsou tam, kde už ta voda si našla svoji hladinu, tak kontinenty jsou ta vyšší úroveň. To jsou jako malé ostrovy. Představ si to jako rybníček, v rybníčku jsou ostrůvky malý a tam žijeme na těch ostrůvkách. Takže je to taková, jako když bych to tu kouli takhle splácneš jako malé dítě, tak uprostřed je severní pól, Antarktida, tak to je jediný, kde se vlastně jakoby rozcházíme zásadně a tam je pak můžeme se bavit, tam je prostě strašně moc nesrovnalostí. Třeba když si zadáte satelitní fotky Antarktidy, regulérně když si zadáte teďka všichni, kdo se dívají na Google satelitní fotky z Antarktidy, já vám přísahám, že nenajdete jednu jedinou skutečnou satelitní fotku jakoby Antarktidy. Jednu jedinou, to přísahám. Není tam jedna jediná za celou dobu, to je zvláštní, že? Takže tam jediný, kde se
scházíme, takže my vnímáme, že Antarktida nám tvoří, řekněme, břeh našeho Já světa. to vyzkouším, musím to vyzkoušet. Vyzkoušej to, takže Antarktida nám tvoří břeh našeho světa. Zároveň, když si zadáte do Google, což je takový fun fact zajímavý, Antarktida je průměrově s přehledem naprosto nejvyšší kontinent našeho světa. A ten my říkáme, že nám tvoří břeh našeho světa. Takže to by asi byla odpověď na tu banální otázku, proč se voda nevylije z té misky. Já na to už dokonce odpovídám, takže když přesně někdo říká, a proč se ta voda jako nevyleje, nebo proč nepřepadneš přes okraj. A já mu vždycky říkám, hele, zamysli se, seš v rybníčku, prostě jdeš si zaplavat. Jaká je šance, že někdy přepadneš z toho rybníčku na břeh? Ty prostě maximálně na ten břeh vylezeš, když budeš chtít, ale jako nikdy se nestane, že prostě z toho rybníku přepadneš přes břeh někam dolů. Já nevím teda, jestli to je, můžu brát jako satelitní snímek, ale podle mě se našel. Jsem si jistý, že když ho otevřeš, tak ne. To si pak, dejte to pak ve velké kvalitě určitě na to. No Globe Domo studoval tuhle tematiku stovky hodin a dnes nám odhalí všechny jeho argumenty. Dostaneme z něj i to, co nechce. Bavíme se celou Antarktidu. Jakože celou Antarktidu prostě ze satelitu by vyfotili, protože to je spodek té koule. Tak Antarktida je malá, že jo. Jestli jsi teďka našel jakoby malý čtvereček, jakoby nějaký jenom kousku, tak jasný, že kousek oni udělat mohou, protože my říkáme, že to je obvod, že to je břeh našeho světa. A oni říkají, že to je malý kontinent na samém jakoby spodku té koule. A pokud jakoby já chápu, že já jsem ochotný přímo argument, nemáme fotku země, protože je to moc velký a my jsme moc blízko. OK, ale Antarktida je sakramensky malá na to, aby se dala tím satelitem vyfotit celá. A ty fotky tam jakoby rádoby jsou, akorát když se na ty fotky podíváš, tak zjistíš, že jsou fake. Takže já bych hrozně někdy rád viděl vyfocenou Antarktidu ze skutečného satelitního snímku, aby to nebyl CGI obrázek. Co jsem prostě ještě neviděl. To je to, s čím já mám problém. Že? Ještě ať to zhrneme teda, ať si to může představit i to malé dítě. Podle té tvojí teorie je na okraji prostě nějaká jakoby ledová zeď, která se rozpíná, je to ta Antarktida, jestli to říkám, jestli to chápu dobře. Vnímej to, ta ledová zeď už tam lidi jakoby přidávají, prostě aby se to jako dalo jako bagatelizovat, ale když bychom to fakt měli jako lidsky, tak to vnímej jako břeh. Je to prostě nejvyšší kontinent našeho světa a zároveň nás obklopuje 360 stupňů dokola. A tím, že je průměrově nejvyšší, tak ono to někde vypadá, že to je jako zeď a ono to jsou fotky. Jsou videa, kde prostě frér letí ve vrtulníku a máš 40-minutový záznam prostě někde z roku, já nevím, 80, něco jako 1980 a máš 40-minutový záběr prostě jako obrovský, řeknu 50-60 metrového břehu, který ano, to už vypadá prostě jako obrovská ledová zeď a už jsme jako v úzovkách ve hře o trůny, jo, ale jakoby zase nechci to předáhnout do bodu, že si pochozemci myslej, nebo někteří si to asi bohužel myslej, že kolem nás je prostě postavená obrovská 100-metrová zeď 360 stupňů dokola a nad ní jsou prostě permoníci nebo něco, jo, to ne, prostě je to jako břeh světa, tím, že prostě to i průměrově, teď když se zadáš do Google, tak najdeš, že to je fakt nejvyšší, prostě průměrově Antarktida je ze všech kontinentů na světě nejvyšší. A výrazně, třeba nevím, jestli 2000 prostě jako metrů, jako fakt dost, že ten rozdíl je prostě razantní, tím pádem by to snadno mohlo dělat břeh jakoby pro ten náš svět. Na našem Hero Hero najdeš nejenom úkoly pro plochozemce a celý tento podcast, ale i dalších 24 našlapaných podcastů a 2 jedinečné show. Stačí kliknout na odkaz pod videem. Jakoby pokud ta vaše teorie je pravdivá, proč nám všichni lžou? Už samotný PCR test byl zneužit a ten systém to věděl. Ale to je od tebe manipulativní otázka, protože ty jsi mi tu předložil fakt, který já neznám. Ty mi říkáš, že se to stalo, já to nevím. Pokud věříš, že ses vyvinul z opičky, že seš tady omylem, že máš jenom pracovat, konzumovat a zemřít, tak v ten moment seš náchylnější na veškeré formy manipulace. Dobře. Je něco za tím břehem? To je strašně dobrá otázka. Máme třeba, najdete si na YouTube, tak je video někdy z roku 1940 něco, admirál Byrd, který vystoupil v Long Lineu, což je dokument americký pořad a povídal tam o své cestě vlastně na Antarktidu, za Jižní pól. Popisoval tam, že tam objevil ostrov nebo kontinent prostě obrovské velikosti, o velikosti Ameriky říká, a že to vypadá, že jsou tam prostě další suroviny a další jako nerostné bohatství. No a paradox je, že rok nebo 2 potom, co takhle vystoupil v tom mainstreamu, jakoby veřejnost se dostala tady tu informaci, že tam někdo jako byl, ať tam někdo letěl, tak vchází jakoby v platnost Antarktická dohoda. Antarktická dohoda je nejdéle fungující mezinárodní dohoda, která funguje vlastně přes studenou válku, přes všechny ty konflikty, přes teďka válku prostě, nebo přes zvláštní operaci v Rusku, na Ukrajině, přes všechny teďka konflikty, kterými teďka vidíme, tak stále je paradox, že opravdu spolu kooperují všechny tyhle ty státy, který my vnímáme, jakoby, který jsou nepřátelé kdekoliv jinde, tak spolu kooperují na Antarktické dohodě. A Antarktická dohoda říká, že kdokoliv z nás, jako běžných občanů, tak nesmí sám jen tak se sebrat, stejně tak jako prostě, když bych chtěl teďka se projít do lesa, tak se vezmu baťůžek, hůl a jdu se projít do lesa a nikdo mě v tom nezabrání. Tak tohleto my na Antarktidě nemůžeme. Kdokoliv bude se chtít podívat za 60. jižní rovnoběžku, která spadá pod tu Antarktickou dohodu, tak potřebuje zvláštní povolení, bude muset reportovat naprosto všechno od ponožek, prostě od vybavení, od důvodu trasy, bude muset zaplatit neskutečné poplatky. Je tam obrovský jakoby struktura vlastně jako povinností, které vy musíte splnit, jenom abyste se dostali na údajně prostě nehostinnou ledovou
ledovou kruh, která by jako reálně nikoho neměla zajímat. A jediný ty důvody, který vy tam se jako dozvíte, který jsou jako oficiální, tak je ochrana tučňáků a vědecký účely. Takže my máme věřit, že během toho, co jsme stihli vyhubit, nějakých 80% volné zvěře po celém světě od té doby, od té antarktické dohody a všechno tady jako umírá a je nám to úplně uprdele, když to řeknu na rovinu, tak máme věřit, že tam na jihu chráníme tučňáky. Z toho, co říkáš, je teda reálné se tam dostat. Jde to. Musíš splnit spoustu věcí. Už se tam někdo z plochozemců, nevím, jak jinak to říkat, a nechci to ale bagatelizovat. Ne, takže jo, můžu říkat plochozemci, OK. Už se tam někdo dostal? Už to udělal všechny ty kroky, aby tam šel? Byl lidi, kteří udělali tady ty kroky. No je tam problém s tím, že ty se tam nikdy nedostaneš sám, abyste, já dám příklad. Kdybychom chtěli fakt potvrdit to, kde žijeme, tak není nic jednoduššího, než tam opravdu dojet a prostě jít směrem na jih. A furt rovně a nezastavovat. Jenomže to je problém, to o vás oni nenechají. Už když tam jdete, i když dostanete všechny ty povolení, tak vy s sebou máte dozor, když to řeknu na rovinu. Vy budete mít s sebou tour guida, který bude povinný. Oni vás tam nenechají nikde chodit o samotě. Vy budete mít předem určený destinace, kam se můžete dostat. A teď, když se budeme bavit o tom, jak se tam budete pohybovat, budete používat kompas. Jo, budete používat GPSku. GPSka si každý myslí, že je základ toho, že máte jistotu, kde jste, díky tomu, že je země koule. GPSka je sferický koordinační systém. A sferický koordinační systém jsou jenom zeměpisné šířky a délky. Já tu stejnou koordinační systém, co je v GPS, co je koule, tak já to můžu přenést na triangle, hexagon, oktagon, na cokoliv a furt to bude fungovat stejně. Takže to není jakoby žádný důkaz tvaru, a je to jenom, jak je to naprogramované na základě toho sferického koordinačního systému. Takže problém je, že ty, když jsi na tom jihu, nemáš šanci se orientovat. Takže jsou samozřejmě záznamy, že třeba máš informaci, že já nevím, nějaký Čech nebo někdo, že přešel celou Antarktidu. Ale ty zjistíš, pak když půjdeš do hloubky, že ten člověk ušel třeba 200 km nebo 400 nebo nějaký takovýhle absurdní jakoby číslo strašně malý. A teďka když si dáš na tu rozlohu, že to je vlastně jakoby, že když to obeplouval ten svět admirál Cook, ten svět obeplouval od přístavu k přístavu a obeplul to na půl zhruba 66 000 mil, plul víceméně po obvodu a naplul 66 000 mil. Tak tím pádem, když někdo řekne, že přešel Antarktidu teďka v moderní době a ujde třeba 400, nevím, i kdyby řeknu, i kdyby upšel 4000 km a někdo jiný a je o tom záznam, že to opravdu obeplul, včetně do Kukury jel a tak dále, když to přeneseš právě na tu mapu, která je za mnou, tak on to prostě víceméně takhle obeplul po tady těch stranách. Ale v tom případě musel vidět ten břeh. No Globe Domo studoval tuhle tematiku stovky hodin a dnes nám odhalí všechny jeho argumenty. Dostaneme z něj i to, co nechce. Vydělalo místama. Teď si musíš uvědomit, že tady ta vzdálenost, kterou vy tady vidíte, vám to přijde, že to je málo, ale to je extrémně hodně. Země je fakt strašně velká a pak takový běžný argument, který lidi mají, že kdyby země byla plochá, tak musíš vidět do nekonečna, že musíš vidět Eiffelovky, že musíš vidět cokoliv blízko. Nevidíme do nekonečna, my máme strašně limitovaný náš zrak. Lidi si prostě z nějakého důvodu myslí, že jediný, co nám brání v tom, aby jsme viděli do nekonečna, tak je vlastně to zakřivení té země, ale naopak ten zrak máme extrémně limitovaný. Když si teďka otevřete na iPhoneu počasí, tak si podíváte, máte tam položku dohlednost nebo viditelnost. A ta se pohybuje prostě okolo třeba 20 až 30 kilometrů. To je prostě jako vzdálenost, která je strašně jako malinká v poměru toho, o jakých vzdálenostech my se tady bavíme. Ten svět, když se vlastně rozplácnete, tak opravdu ty vzdálenosti jsou jako extrémně velký. To je právě jako ten problém, který si jako lidi neuvědomují, a obzvláště tady na tom jihu, že vlastně jako by, že když jsme původně trasovali, když se začaly tvořit mapy a všechno, tak mapy se tvoří podle toho, jak my se díváme na hvězdy. Jo, to je vlastně, lidi si mysleli, že se prvně vytvořily mapy a pak jsme zmapovali nebesa. A my jsme naopak prvně zmapovali nebesa a vždycky, když se objevil nějaký nový kontinent. Máme tady nachystané pro tebe obálky, tak ať máme aspoň jednu v té YouTube verzi. Jasně. Tak a máme tady pro tebe úkol. Nakresli na papír mapu naší země, jak si ji představuješ, aby si to diváci mohli představit. Na našem Hero Hero najdeš nejenom úkoly pro plochozemce a celý tento podcast, ale i dalších 24 našlapaných podcastů a 2 jedinečné show. Stačí kliknout na odkaz pod videem. Ten systém, aby fungoval, tak potřebuje otroky. A ten systém je tady postavený otroctví. To nejdražší, co tady máš, a to je tvůj čas, tak vyměňuješ za něco, co oni tisknou ze vzduchu. 100 vědců se může mýlit a já jako nevědec můžu být správně tomu. Takže ty o tom nic nevíš a nic o tom nezjišťuj, mlč, seď tam v rohu a modli se. To zakřivení je kolik na 1 kilometru? Tak je to 7,94 cm. Není to pak na 2 kilometrech, to není 7,94 x 2, protože jak jsem říkal, je to 8 palců krát míle na druhou. To znamená, že na 2 kilometrech už je to třeba 31,5 cm. A pak třeba na 10 kilometrech, tak už je to ale třeba 7 nebo 8 metrů. Třeba na 1000 kilometrech. Tady jako samozřejmě ti nejsme schopni jak argumentovat, protože ty čísla máme nastudované. Třeba jo, takže... na 1000 kilometrech, tak už je to zakřivení 79 kilometrů. Asi si musí diváci počítat sami, my tady ty čísla nemáme, ty data, jo. Na to máte na Google Earth kalkulačky, to je Earth kalkulačka, to je v pohodě. Budeme se dál ještě o těch experimentech, o těch argumentech bavit v Hero Hero verzi, ale já bych ještě chtěl teď
teďka rozklíčovat další věci, kterým jakoby věříš, až ty lidi trošku navnadíme ještě, co můžou dál slyšet. Mimo plochou zemi, jo, Mimo co ještě, my jsme ještě, než jsme zašli, si načnou nějaké téma cenzur a tak dále, takže věříme, že jsi jako hloubš než plochá zemi, tak čemu ještě věříš? Spíš čemu nevěřím, že jo? No, ale zase nemáme tolik času, chlape. Věřím v to, že jsme tady 100% nejsme omylem ani náhodou. Věřím, že jsme inteligentně vytvořeni, tím pádem nevěřím na jakoukoliv evoluci. To je prostě naprosto insane nesmysl. Vy vlastně musíte věřit, že necháte skládku železa po neuvěřitelný dlouhou dobu o samotě, až z toho vznikne nový Bugatti. To je vlastně jako myšlenka evoluce. Kým? Podle tebe nebo? Tam už se dá jako spekulovat. Já čili nechci, aby teďka si lidi jakoby hnedka spojili a s tím jsem to měl dřív spojený já, že pokud někdo věří v Boha nebo v nějakého tvůrce, takže automaticky je křesťan a že uznává církev a tak dále. Já to úplně nesnáším. Já naprosto pohrdám jakoby náboženstvím a církví. A to myslím smrtelně vážně, ať jsem jako na mě lidi nezlobí. To prostě to, co tady předvedla jakoby církev. Pokud ta historie je skutečná, tak to, co tady předvedla církev, tak to tady nepředvedl nikdo a nikdo netrpělo víc lidí než kvůli církvi. Oni vždycky vezmou něco, co je jako dobrý pro nás a otočí to proti lidem. Takže oni regulárně vzali toho inteligentního tvůrce, vytvořili takové náboženství, rozdělili ty náboženství prostě do čtyř různých, když víc, jo, je samozřejmě víc, ale nějakých 4 hlavní. Musíte se mezi sebou nenávidět a jenom to vaše náboženství je to správný. Jo, a tím pádem najednou vezmeš toho inteligentního tvůrce, vlastně něco, co by nám mělo tu morálku zvedat. Že já se držím pravidla, že když by všichni věřili v Boha nebo v nějakého inteligentního tvůrce a jedno, jak se ho budete vizualizovat, tak to z vás automaticky dělá lepší lidi, protože kdybych měl rozkotat na osamoceném ostrově, kde prostě bude na jednom budou domorodci, kteří v nic nevěří, a na druhém budou domorodci, kteří věří prostě v inteligentního tvůrce, tak na tom, kde nikoho nevěří a je úplně jedno, jakou mají tu víru, tak tam mě sežerou, prostě tam přistanu a hnedka mě sežerou. A pokud budou prostě tam ty, kteří věří v jakýhokoliv Boha, tak jenom ta víra, i kdyby nebyl ten Bůh skutečný, kdyby věřili prostě v nějakého vyššího červa, tak jenom ta jejich myšlenka, že oni v to věří, tak mě zachrání život. To znamená, že ta společnost je automaticky lepší, pokud mají nějakou vyšší prostě sílu, ke který se můžou v ozovkách jakoby zlížet, nemyslím to ale úplně zlížet, ale v tomhle smyslu. Člověk se pak prostě nad nedodenníma věcma přemýšlí trošku jinak. Prostě člověk přemýšlí nad věcma, kde my si myslíme, že nás nikdo nevidí, tak já už tam najednou jakoby mám někoho a nevnímám ho jako fyzického boha, já ho vnímám jako řekněme nějakou éterickou entitu, jakoby nějakého unikátní, nějakou hromadnou, když to řeknu hive mind, nějakou mysl, prostě to je jako na delší popisování, ale tady reálně všude kolem nás tak existuje volná energie, říká se jí éter. Ten éter se musel zatajit kvůli tomu, že v roce 1887 Michelson Morley a Michelson Gale a Pearson tak změřili pomocí éteru, že je země nehybná, lidi mají volnou energii a je s tím spoustu dalších problémů a ten éter dřív byl i v periodické tabulce prvků a tak dále, takže to je takový jako to už je pak složitější, takže já věřím v éter. To je za mě nějaká vyšší síla, říkejte tomu karmický princip, cokoliv. Pak nevěřím ve virologii, nevěřím ve fluid a v tyhle ty nesmysly. Dobře, virologie vám tvrdí, že mrtvý buňky se umějí rozmnožovat a nikdo to nikdy fyzicky nepředvedl. Existují reální experimenty, kdy se pokoušeli v miskách rozmnožit viry a nikdy se ty viry nerozmnožily. A je tady takový paradox, pokud by platila, že tady ta říše inteligentně vytvořená, tak je tady dost zásadní pravidlo a to je, že jenom živé věci se tady mohou rozmnožovat, nebo věci. Jenom život se tady, jenom to, co je živý, tak se tady v této říši může rozmnožovat. No a virologie vám říká v zásadě naprosto to, že jsou tady mrtvé buňky, které se mohou rozmnožovat. A vy musíte prostě věřit, že něco mrtvého se může rozmnožovat a nikdo nikdy žádný virus reálně neizoloval. Pojďte do hloubky třeba, nevím, španělská chřipka, tak zjistíte, že vzali 100 subjektů, prostě, který byli zdraví, vzali nemocný subjekt s španělskou chřipkou. Ten subjekt naplival 100 lidem do pusy regulárně prostě svoje sliny. Ani jeden z těch 100 lidí neonemocnil, ani jeden. Takže prostě to je něco, co je zase taková jako za mě dobrá, prostě psychologická operace, přesvědčit lidi, že se mají bát vzduchu a že si musí vzít jejich vitamíny, protože je taková realita je, že kdybyste měli třeba rakovinu, tak jsem si jistý, že vám prostě nebudou SMSky 10krát denně, že si máte přijít pro váš speciální experimentální lék zadarmo, díky kterým budete super zdraví a super odolný. No, ale u covidu tomu najednou všichni uvěřili. Pak chystání na měsíci, to je za mě totální bullshit samozřejmě, že jo, to jako když se kdokoliv na to podívá, tak tomu prostě nemůže věřit nikdo příčetný, pokud to projde, ale taky jsem tomu dřív věřil, protože jsem to nikdy jako nekontroloval, že jo. Člověk se na ty věci prostě dívá, konzumuje to a je mu to jedno, že potřeboval jsem podnikat, potřeboval jsem vydělávat peníze, potřeboval jsem tohle tamto a bylo mi úplně jako jedno, jestli někdo přistál na měsíci nebo ne, no, ale pak se na to podíváte, víte, že to je bullshit. 11. září, taky naprosto nesmysl. Musíte věřit, že prostě hliníkový letadlo, tak schodí 3 budovy, jo, to prostě 2 letadla a 3 budovy. To jsou prostě takové jako absurdity, které jako lidi musí jako konzumovat a kterým člověk věří, když se nad nimi jako nezamyslí, ale takže tohle no a pak za mě jakoby celá jako komplet, když to řeknu blbě, politika, tak je prostě divide impera, rozděl a panuj, jo, že vlastně my si jako myslíme, že si vybíráme mezi levicí a pravicí a prostě jo, tenhle je horší, tenhle je horší, ale prostě to jsou furt ty stejný jako klauni, který hrajou to stejné divadlo a ten vlak jede furt jako do stejného cíle a je jedno, jestli jako budeš nalevo nebo napravo, ty koleje jsou jedny. No Globe Domo studoval tuhle tematiku stovky hodin a dnes nám odhalí všechny jeho argumenty. Dostaneme z něj i to, co nechce.
Kde je ta hranice mezi nějakým jako uvěřitelným, kdy poznáš, že už jsi jako nezbláznil z toho, jak moc to zkoumáš? Jako dokážeš to rozeznat? Jako podle mě strašně moc času, energie ti to bere. Moje jako jedna z těch podotázek bude, v čem vidíš smysl? Jako jestli myslíš, že tím něco změníš? Popravdě řečeno, měl jsem ze startu, když jsem se ty věci všechny dozvídal, tak jsem měl takový 3 jako velký kognitivní disonance. Ze startu to bylo, když jsem vlastně jako poprvé tohle téma otevřel, tak to jsem si řekl, tak to si ze mě děláte prdel, to prostě není jako možný. To ne. Takže jsem to pak jsem to na 3 měsíce jsem musel plochou zemi zavřít, protože to mi přišlo prostě totálně ujetý a vlastně jsem jakoby k ní musel se dostat znova jako postupně jakoby tou mojí realistickou cestou, jo. No to možná teďka nevypadá potom, co jsem všechno vychrl, ale já jsem jako brutální realista. Mě 28 let, jakoby každý, kdo věřil v Boha, tak pro mě byl totální mišugen, totální blázen, prostě bámbičkářek, prostě a všechno a nic tady tohleto, co není hmatatelný, fyzikální, ověřitelný, tak jsem nevěřil. Já jsem si to musel všechno fakt jakoby strašně dlouho ověřovat a měl jsem jenom u plochý zemi, tak jsem měl jako fakt 3 etapy, kdy jsem si jako říkal, jestli jsem se nezbláznil, nebo jestli to fakt jako bullshit, nebo problém je, že člověk pak vlastně jakoby má jenom zjistit, to je taková ta kognitivní disonance, kdy ten mozek se brání před tou jakoby informací, protože se tak strašně neslučuje s tím jeho dosavadním vnímáním toho světa. No jenomže pak vlastně člověk, když si chvilku dá čas od toho odpočinout, tak ho, když to řeknu blbě, tím, že vím, že na tom něco je, tak mě to furt nutilo se k tomu vracet. No a pak vlastně čím člověk je v tom ví a ví těch informací víc. Pro mě neodpovídáš mi na otázku. No. První část byla, kdy poznáš, že jsi se jako nezblázní, že jsi jako tam máš nějaký mantinel. Poznáš to právě jako tím, že jsi blízko k tomu, že se jako máš i to zbláznění, ale jak to jinak říct? Pokud bych to měl mít podle nějakých těch běžných jako norem, tak vydělávám si nadstandardní peníze, podnikám, já nevím, mám se hezky, mám prostě všechno, jakoby ten život mám normální, jo, tak bych měl brát nějaký vaše jako ty běžný systémové hodnoty, takže tohle mám dobrý. Takže asi jako těžko by mě někdo mohl definovat jako, že jsem jako blázen, když budu chtít, tak to na mě v životě nepoznáš, že tady tím se zabývám. Když o tom budu chtít, tak o tom můžu mluvit prostě s vědcem na vysoký úrovni. Okay, takže je to jako to, že jsem si jistý, že jsem nohama na zemi a to, o co já se opírám, tak to je věda. Jo, to je jakoby to, že prostě nevíte nic, jako když to řeknu, nebo my nevíme, že ten systém to nechce, jo. My jsme v systému, který ovládá školství, takže ty se učíš to, co chceš, aby ten systém, jakoby ty informace, které chceš, aby se naučil, tak se naučíš. Takže ty nevíš, jsou tady experimenty, prostě, které jsou 100 let starý, který někdo replikoval, že tady ten pokus někdo replikoval 5 200 000krát, byl replikovaný experimentální pokus, kde jsou zohledněny všechny proměny, který dokazuje, že Země je nehybná. A o tom se nikde neučí. O tom se prostě nikde neučí, dělá se, že to není. O tom člověku se musí fakt jakoby vyhledat v těch vědeckých pracích, se najednou zjistíš jeho jméno, začneš si o tom googlovat a najednou to zjistíš, jo? Okay. Ale ta druhá část té otázky byla, co tím jako sleduješ, tím investovaným časem, tou energií do toho, co je ten cíl té cesty. Jedna ta část té cesty je ta moje osobní a ta je famózní, protože jak jsem říkal, byl jsem ze startu prostě materialista, všechno a myslel jsem jenom jakoby na svoje nejbližší okolí, prostě všichni ostatní jste mi uprdele na rovinu. Tohle se kompletně změnilo. Jakoby já jsem prostě najednou jako pochopil, že jsme tady v tom jako všichni společně, že jsme si všichni rovni, že jsme tady prostě ta říše je tady pro nás všechny a že tady nikdo není v tomto směru prostě víc. Je to takový jako najednou vznikne ti takový jako morální kodex, který je jako spjatý prostě s tím chápáním toho, kde seš, takže mi to je jako jedna ta cesta je, že mi to dává strašně moc mě jako člověku. A je to pro mě, kdybys mi teďka ty dal jakoby 1 milion nebo 10 milionů nebo 100 milionů a já bych o tomhle nesměl třeba mluvit a nesměl bych jakoby tu informaci, která mě zásadně změnila život předávat lidem, tak já bych se to nevzal, protože ty peníze pro mě dřív byly naprosto všechno, nebo prostě to jsou víceméně pro nás všechny, a můžeme si říkat, že ne, tak prostě všichni ráno vstanou a jdou otročit prostě a jdou měnit ten svůj čas za ty peníze, i když ten čas je to nejdůležitější. Tak tohle mě dává strašně moc, že to vím a naplňuje mě to. Je to jako já ráno vstanu a mám naplněný ten život jenom tou samotnou informací, že vím, že tady nejsem omylem. Vím to vědecky, že tady nejsem omylem. Jsem schopný to vědecky si dokázat, ověřit, že to tady není omylem, že to tady je skutečný, že to tady je inteligentně vytvořený. Co je to tvoje motivace teda? Východ sluníčka je pro mě skvělý, když to řeknu blbě, a je jiný, než byl dřív. No a ta zásadní motivace, proč to takhle sdílím pro ty lidi, no tak je samozřejmě to, kdyby tady ta realita, plochozemci, tak jsou naprosto nejhorší sorta lidí pro systém, protože 99% plochozemců, co jsou, tak nejsou očkováni. Tak jsou pro klasickou rodinu, chtějí ženu, chtějí děti, chtějí mít vlastní půdu, vlastní potraviny, vlastní vodu, vlastní zázemí. Chtějí jakoby jsou naprosto proti těm všem věcem, které jsou, když to řeknu, spjatý s novým světovým řádem, kdy prostě ty nemáš nic vlastnit, máš být totálně naočkovaný s ID občankou prostě 15-minutovém městě a máš mít všechny ty omezení a máš být šťastný, že nic nevlastníš. A to je jakoby vize nového světového řádu, New World Order. No a tohle je něco, proti čemu jakoby plochozemci víceméně pasivně bojují naprosto každým svým krokem, protože my jsme proti
všem tady těm věcem. My jakoby nechceme prostě, aby nás tady jakoby někdo držel digitálně vězení. Chceme mít prostě, nikdo nebude očkovat své děti. Každý bude učit své děti doma. Každý, kdo bude učit ty své děti doma, nikdo z těch dětí se nenaučí tyhle ty systémové nesmysly. Nebudou z nich vychovaný do budoucna automatky otroci. V podstatě, jestli to chápu dobře, tak tvoje motivace je vytvořit lepší podmínky pro plochozemce. Ne pro plochozemce, pro všechny. Jak na rovinu to, že třeba jsme se tady nechali na 3 roky zavřít prostě a nechali jsme si sebrat podnikání, živnosti, museli jsme nosit náhubky, museli jsme si ty náhubky u stolu prostě sundat, když se mohl nažrát, musel si zase nandat ten náhubek, aby se mohl jít vyčurat, tak to si byl otrok. Tohle, jako by kdyby tady byla sorta lidí jako jsem já a bylo by jich tady řeknu třeba 30%, aspoň 30%, no tak to v životě nedopustíme. V životě bychom si nenechali nechat ty náhubky a do druhého dne by byli všichni v ulicích a říkám ti, že buď by to tady lehlo popelem, anebo by prostě jsme neměli ty karantény, neměli bychom ty náhubky, nesebrali by nám ty živnosti a nefungovalo by to tady, jak by to tady fungovalo. A dost možná bychom měli mnohonásobně víc mrtvých. To bychom 100% neměli, protože na rovinu, jakoby, když půjdeš teďka do hloubky, tak těch informací, které teďka o tom covidu vyběhlo, že třeba lidi, kteří mají ty očkování, tak mají ty krevní sraženiny, běželo to v mainstreamu teďka. Na rovinu, když půjdeš do hloubky, tak zjistíš, že jsou tady testy a studie, které jsou normálně, si najdeš na stránkách woodnotrecommend.org, že neexistuje pomalu jediná vakcína na světě, která by komukoliv kdy zachránila život. Jakože na rovinu ty vakcíny, tak ty musí věřit to, že farmaceutický průmysl tak nevydělává ze zdravých lidí. Kdyby tady byli všichni zdraví a všem by bylo super a fajn, tak farmaceutický průmysl vydělá nula. Ale já nemluvím o vakcínách, já mluvím o karanténách. Že ta karanténa vlastně zamezila a ty náustky zamezily nějaké další nakažování. Takže říkáš, že by bylo stejný počet mrtvých na covid, nebo že covid nezabil nikoho. Co vlastně tím teďka říkáš? Covid nezabil nikoho. Jestli na něco ty lidi umírají, tak je to očkování. Jestli na něco ty lidi umírají, a to je dokázané, tak to byly ty ventilátory. Zkus si nasadit prostě na 60 hodin ventilátor a přestaň dýchat svýma plícema a uvidíš, jak ti bude. Regulárně jakoby i člověk, který nebude sportovec a posadíš ho na 60 hodin na ventilátor, tak mu to utaví jeho plíce. To ti utaví tvoje plíce, to je reálně dokázaný. Dokonce už jsou i sestry a tak dále, najdeš si svědectví, že nemocnicím byly placený prachy za to, aby ty lidi strkali na ty ventilátory. Na rovinu tady se prostě bavíme o obrovský masový psychologické operaci, kdy když půjdeš na Wayback Machine, což je stránka, kde ty si můžeš dívat na historii stránek, než tu stránku někdo smaže nebo ji upraví, tak najdeš, že se obchodovalo s COVID test kitama 2019, tak se obchodovalo v roce 2017. To je tak obrovský jakoby masově připravená dlouhá psychologická operace, když ti o 2 roky dopředu se obchoduje s těma test kitama, že to jako ani nejde víc prostě. Najdeš svědectví na Varitasadu a tak dále, jo. Takže ty karantény nikomu neprospěly, jo, protože jak říkám, 100 lidí si naplivalo španělskou chřipku do krku a nikdo ji nechytl. Mám spoustu otázek jako a ty mi prostě mě neodpovídej, to znamená se to výrou verzi. Neustále říkáš, oni nás masírujou, oni to dělají, spousta věcí z toho tvého tvrzení znamená, že se muselo hodně lidí spiknout a nasimulovat ty věci, ať to vnímáme jinak, jako školský systém a tak dále. Já ti uvedu příklad, pokud by si byl adoptovaný, najednou najdeš prostě doma papíry, že jsi adoptovaný ve své skříni a přiběhneš za mnou. Myslíš si, že by byla jakoby moje normální inteligentní reakce, kdybych si mě teďka dal ty papíry? Ale koukej, já jsem adoptovaný a já bych chtěl říkat, kámo, to není možný, to by to museli úplně všichni, to by to museli všichni ve škole, všechny kroužky, kostele, prostě všichni naši kamarádi. Ne. To musí být větší skupinka lidí, která dává pokyny. Nějaké? Nebo klidně i menší skupinka. OK, probereme. Potom bych se chtěl zeptat na zrody jako ve světě o té ploché zemi, protože co jsme si našli, tak se to dokonce opírá o Bibli v některých chvílích, což mi přijde zvláštní, vzhledem tomu, že říkáš, že pohrdáš a náboženstvím jako takovým, nebo křesťanstvím, nechci mystifikovat, co jsi říkal. Potom bychom zašli určitě za břeh, co teda se tam objevilo. Co je pod náma, to je taky velice zajímavé, když jsme to našli. Mě by ještě taky zajímalo, jestli si reálně dělal někdy experimenty nějaké, nebo si jich byl jako součástí. Určitě. Jo. Takže myslím si, že se mají na co těšit diváci na Hero Hero. Já se jenom držím, abych nemluvil. Děkujem za to. Takže YouTube končí, běž na Hero Hero, protože tam bude solidní nálož. Tam budeme do hloubky a budeme se fakt zajímat. Na našem Hero Hero najdeš nejenom úkoly pro plochozemce a celý tento podcast, ale i dalších 24 našlapaných podcastů a 2 jedinečné show. Stačí kliknout na odkaz pod videem. A najde si, že tím pádem ten frajer v takovém roce popsat, jak bude probíhat první světová válka, jak bude probíhat druhá světová válka, jak bude probíhat třetí světová válka. Že jsme tady z těch opiček, že jsme ateisti, prostě, že jsme tady omylem, pracují, konzumují, zemři. Oni ovládají ten školský systém. Rockefeller udělal velkou školskou revoluci a sám řekl, že nechce stát myslitelů, ale stát zaměstnanců, stát jako workerů, že jo. To byly jeho slova. Takže prostě proto jako už jenom samotný jakoby školský systém je utvořený k tomu, aby z vás vytvořil prostě nemyslící opičku, která je hodnocená za to, že něco správně zopakuje. To je jasný, že praxe bude vždycky víc než
než ta teorie. No jasně, a proč tím pádem jakoby jsme tady vedený v systému, kde seš 25 až 30 let zavřený ve škole, kde děláš jenom teorii víceméně. Prostě ty bohužel jako nevíš, že prášky jsou vyráběný z ropy a tady tyhle věci, prostě člověk si myslí, že prášky tam někdo sbírá pomalu ty bylinky a tak. Takže říkáš, že žijem v kopuli? Žijeme určitě v nějakém uzavřeném ekosystému, no to je jako jistý úplně. Máš přímo designéra NASA, který vytvořil tu modrou kuličku, která byla na iPhoneu 3, teď ti říká, že to je Photoshop, že to musí být Photoshop. Oni se tím netají, jako do hloubky mám ale kdo? To je furt dokola. Jako nebo takhle jinak, máš děti, nebo ne? Mám 2. Lžeš jim někdy, nebo ne? Musím. No tak vidíš, a ty proč věříš, že oni by ti nelhali?